Dnešním posledním tutoriálem bude kočka, kterou jste po mně hodně chtěli. A já jsem byla hodně překvapená, protože tento tutoriál mě popravdě vůbec nenapadl. Takže tady ho máte. Jako první začínám konturováním. Konturovala jsem velmi teplými odstíny, to můžete vidět, že mě to extra úplně nesedí, i když občas se mi to na mě líbí, gor takhle na podzim. A vykonturovala jsem si tedy krémovým BB krémem od L'Orealu a pokračuji takovým teplejším tmavým konturovacím pudrem od Dermacolu, který jsem si dala už jen pod lícní kosti. Dále si beru tvářenku, která měla být hnědá, ale přijde mi, že na té kameře v tom počítači vypadá trošku dočervená, ale to nevadí. Já jsem se teda chtěla držet v těch hnědých tónech, ale to už je jedno. Pokračuji bází pod oční stíny, kterou si nanesu na celé pohyblivé víčko až pod obočí. Báze mi krásně udrží stíny na jednom místě až do večera a celou párty. Dál si beru tělový stín, který si dám na celou bázi, aby se mi stíny lépe blendily. Pokračuji hnědým tmavým stínem, který si dávám do záhybu oka a protáhnu ho až k nosu a vlastně s ním vykontruji i nos. A taky jsem ho ještě protáhla až za obočí na spánky. Nebo směrem na spánky. Také s ním dávám na spodní linku a všechno trošku přeháním, je Halloween, takže proč si to neužít? Nedávám to úplně těsně pod linku řas, ale tak nějak si s tím nepiplám a dávám to pořádně v silné vrstvě. A taky jsem si dále vzala černý stín, který jsem dala do záhybu oka a protáhla jsem to do špičky. A nakonec bronzový stín, který jsem dala na celé pohyblivé víčko a do vnitřních koutků. Pokračuji bronzovým a světlým stínem, který jsem si dala do vnitřního koutku, abych tam udělala takové světlejší místečko a oči trošku prozářila. A také jsem si nakonec vzala ještě třpitky, pod které jsem si první dala trošku bázi, aby mi vytvořila takové lepivé místo a ty třpitky lépe držely. Pokračuji černou linkou. Zvolila jsem gelové linky od Benefitu, protože mi krásně překryjí právě ty třpitky. A linku jsem protáhla hodně daleko, až vlastně po obočí, po konec obočí. A oči celkově dneska jsou hodně výrazné. A také jsem linku ještě protáhla do vnitřního koutku a udělala jsem takovou malou špičku, to uvidíte za chviličku. Pokračuji černou kajlovou tuškou, kterou jsem si dala na horní a dolní waterline. A také jsem si nalepila umělé řasy. Dodělala jsem druhé oko a pokračuji gelovými linkami, se kterými udělám takový malý čumáček. S gelovými linkami se pracovalo docela špatně, oni jsou hodně hutné, takže nakonec jsem si vzala ještě klasické linky a poupravila jsem si to, aby to bylo takové preciznější a nebyly tam hrudky. A dále jsem si vzala opět černou kajlovou tušku, se kterou jsem si orámovala rty do vnějších koutků. A teď pokračuji červenou rtěnkou, kterou dám na celé rty a vlastně tím rozetřu i tu kajlovou tušku, takže to vytvoří takové černočervené ombre. A nakonec jsem udělala fousky. Tohle je úplně jednoduchý tutoriál, vypadá velmi pěkně a není to nic strašidelného, takže já doufám, že se vám vyhovila, že se vám tutoriál líbil a těším se na vás u dalšího. Ahoj!